dneska, no tak ještě jednou. Dneska máme 4. díl 3 hororové hry v Robloxu 4. Dneska máme 4. díl, ale bohužel už to je poslední díl. Takže první hru si zahrajeme hororovka jménem Sinister Bus Horror. Takže se na to pojíme. A jdeme na to. Máme doma místo. Ježiš. Tak, takže jdeme. Půjdeme hezky do jednoho. Tak jdeme, dokola. Konečně se to už jakž tak napojuje, nebo jak to říct. Tak, jdeme, šup. Ať dej se nemám na to 5 měsíců. Nebo i rok, nebo 9 let. Vohan, hej. Nebudu tě poslouchat, pryč. Sorry, ale jdu. Tak, náš autobus tady krásný čeká. Takže seznamy otevři se. Ježíš, já vám ukážu triček, lidi, jo? Šacharindy mandí, jak se otevřou dvířka. Aha, to je tlačítko. Klikej. Já chci dostat na autobusu. To. Čau, buse, zavřu si. Tak. Někdo volá. Hello, welcome to our friends. Blablabla. Dobrý, já učím řídit bus. Thank you for singing up. So cool it's click. Ben finding about drivers out. Co to je? To je Silent Head. To se bojím. Ničeho, nic, byl nějaký divný zvuk. Sedni. Já chci řídit už. Jo, dobrý. No, konečně. Kam máme to jet? To zde jak prase, kámo. To trošku musím snad. Ještě trošku. Tak, co ujde, buse? Co to je za křáp? Ale já se vyboural. No, dobrý. Ty, nevybourej se. Ne, já si napsal checkpoint. No, půjde to po 2. Hezky, pěkně. Krása s nádherou. Ale jeď. Já mu to čo dělám? Ježíš, já nic, no, jako vidím, ale jste zatmu. Jako kdo mám zastavit, ježíši, ale když jsem to neviděl. Tak dobrý, já zaparkuju to nevím, ale ježíši, to nevadí, že budu parkovat takhle, teda. Seznamy, otevři se. Nastupovat. Já vám ujedu, můžu? Jsem se lekl. Co je? Jo, dám ti lístek, nemusí do mě dávat. Jo. Prostě tam ten lístek. A upaluj si sednout. Běž. No, dobrý den. Bohužel tu hru jsem nemohl natáčet, protože
bylo to jako strašidelný, jako hodně. Ale kdyby se měl jako, hele, já mám plánu si udělat členství, ale to jak budu mít hodně odběratelů, takže určitě dávejte odběr. A třeba kdyby se měl to členství, protože musíte dávat odběry, aby se měl to členství. Takže odběry, myslím do 10 000, možná i 30 000, nevím. Takže dávejte odběry. A kdyby jsem to měl to členství, tak tu hororovku dohraju. Takže jdeme na další hru. Jako další hru si zahrajeme Theral Ingredients Horror. Takže play. A jdeme na to. Juhu. Boňk. Tak, kde může být jeden tady? Ujedu vám na loďce. Tak jeď, nedělej. Teď já jdu plavat, co? He a to třeba a to prej. Když dělají 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Jau. Tak. Au. Jo, načítá se nám to načity. Yeah. Ty krása, já už se teď bojím. Kde je ten Patrik? Tady by měl vykukovat Patrik. Je tady ta ryba? No. To je. Dobrý den! Hele, den! Dobrý den! Ale jo, jdeme to skip. Skip! Já chci skip! Dobrý. Musíme jít sem. Já si trošku musím dát víc to. Malý jas. Aby jsem viděl, protože já to je. Ježiši. Na to mám burger. Chci burger. Ježiši, co mám dělat? Jdem to skip. Wind a shade and welter enter to skip. Co to je? Tak počkáme na to. Po 100 minutách se to konečně podařilo. Je, čau, Patriku. Máš hlad, že? To čo je? Dobrý den. Hej, it's me, Nautar Burger to go. Nezajímáš mě, chci jít. Že kdyby tady zase budeš vyptávat. No, it takes some time. As we are running off on Patreon. Nezajímá mě to. To je. Ale já chci dát ten skip, co je duli. To čo je? To čo to robím?
Proč tady mám tohle? Proč? Jo, já chci jít už. Ježišmarja. To je nesmysl. Jsem Patrik, to není Milo. Ježišmarja. No, konečně, nebo to teď daří. Bublinky. Bublá mi to v srdci. Co mi bublá vlastně v srdci? No, asi nic. Se bojím. Rychle nahoru. Zase mi tak bude vyptávat. Proč si můžu dát ten skip dole? To mě spíš zajímalo. No, tady se to rychlý. A to si máme jako nějaký sám? Proč to tady děláte? SpongeBob. Chceš? Ty dám masičku. Klid, Patriku, klid. Divnej. Smažit. Bereme bůlku masa. Ketchup. Hořci. Tak. Hořčici. Co teď? Salátek. Hezky. A teď bůlka. Co si tam ještě musím dát? Teďka mám dát to taky nesmíš. Ježiši, mě někdo volá. Nemůžu teď. Tak. Tak. A vezme bůlku. Tak co si tam ještě musím dát? To sír, ten vlastně taky nesmí chybět. Jablko? Toho konečně. Co? Třetečky. Jdeme na další hru, lidi. Takže poslední hru, jdeme ji najít, si zahrajeme Shrek Hotel 3. Takže se usaďte, dejte si ještě něco dobrého k jídílku, doufám, že máte něco dobrého, třeba tady.
byla scéna. Tak na mě se napojil kámoš, tak asi jdem spolu, no. Máme doma místo psa, Jitku maso žravou, a kdo ho nevezí? Apríl. Není apríl. Je 7.6. 7.6. Ano, mami, to psáritku maso žravou, a hlavou zítří tu je to kytka cvalík a šištěk bez klamej Alek. Na palouku u lesa, u lesa. To co se mi tady načítá? Pojďme. Shrek Hotel. Juhu. Já bych tady lidi video ukončil, pokud byste chtěli, i když, no jako, tak dobře, nebude to poslední díl, 5. bude poslední díl. Takže dejte odběr a like a zatím čus!